Přeju vám krásný poslední čtvrtý adventní víkend. Máme před sebou víkend 2 dny, které jsou slavnostní zimním slunovratem. A to může být čas nepříjemného nátlaku do něčeho, co nám tak až vyvstává z morku kostí, různé strachy nebo nepříjemné pocity, ale zároveň je to už smícháno trošku s tou energií nových plánů. Je to taková nejtemnější doba letošní zimy. Naším úkolem tady podle karty císaře bude pevně se usadit na trůn svého života. Pro někoho to může být i o tom, že mu nyní velmi pomůže nějaká osoba mužského pohlaví nebo někdo, kdo je znalý situace. Ptejme se na rady starších, moudřejších mužů. Možná to je pro někoho ta pravá informace. Ale obecně bych řekla, že tento víkend bude přát nesmlouvavosti, jasnosti, činům a akci, která rozhýbe události a energie do dlouhé budoucnosti. Až v řádech měsíců či let, tam se vyplatí plánování do daleké budoucnosti, nadechnutí se a udělání různých věcí, přes které nejede vlak, kde už je jasno, jak se musíme rozhodnout a jenom se čeká na to, až. Teď nás to přesně k tomu bude tlačit. A znovu to máme i tu královnu mečů. Ta rostíná s úlevou, ale i notnou dávkou odvahy, která rozhodně nebyla zadarmo. Záležitosti vlekoucí se dlouho, nebo záležitosti, které nás velmi vysilují, oslabují. Tím víc, že nad námi ještě v tento čas jsou 2 karty, které ukazují na nemožnost se pohnout z místa, protože možná ještě nemáme veškeré informace k tomu, abychom se pohnuli z místa. Tak ty by tam mohly možná někdy koncem toho víkendu už trošku být, maximálně v době po tom zimním slunovratu, tedy příští týden. Ukazuje se nám tady také na strach, že nevidím věci jasně, že je všechno nějak v mlze, že ještě není čas, že musím lpět na něčem starém a třeba nevyhovujícím, protože nic jiného nemám. A nebo protože jsem se cítím nucena vstupovat do jednoho velkého nic, do ničeho, do stavu mezi zrcadly. A nechce se mi, samozřejmě, protože je tam zase ten strach. A tím více mohou nyní vystupovat na povrch situace, ve kterých víme, že potřebujeme vstoupit do toho neznáma, že potřebujeme s nimi už konečně něco udělat. A nebo udělat už konečně něco sami se sebou. Tím více nám tady zase zvýrazňuje to, co nám škodí. Proč to se sebou nebo s tím něčím potřebujeme udělat. Uvidíme to jasněji. A právě nyní je nejvyšší čas na řešení, ideálně nějakého ráznějšího charakteru. Víme, že ho máme udělat. No a tam, kde se nám do toho nechce nebo nevíme, tak ten tlak právě bude až nesnesitelně sílit. Patrně v tomhle všem budeme mít během víkendu jasno. A já říkám, pozorně se rozhlížejme kolem sebe o víkendu, protože právě ty nátlakové akce, ty chvíle, kdy víme, že styl našeho vládnutí v životě se musí změnit, ale nevíme jak, budou posíleny a vyřešeny. I tou pravou nabídkou, aby nám bylo lépe. Ukáže se nám řešení. Dostaneme návod. Bude charakteru něžného, lidského, smířlivého a nenápadného. Ale zaplní nás takovou radostí a chutí žít. Takže hezké emoce, hezké zážitky a to něžné malé lidské, které o víkendu zažijeme, si schovejme. A nezapomínejme na to, protože v tom je klíč k řešení toho těžšího nátlaku, který možná můžeme cítit. A ty drobnosti jsou klíčem k řešení zasunutých strachů, těžkostí a situací, kde už se blížíme k nějakému vysněnému konci nebo úlevě. Rozejdou se mraky a bude líp, ale také nastanou další úkoly, jak už to tak bývá. Tak krásný víkend.